Dobrý den, nyní budu pokračovat ve výkladu přechodového jevu. Na minule jsme si řekli, co to přechodový jev je, takže teď si k tomu ještě přidáme dva pojmy. A to je ustálený stav a počáteční stav. Ustálený stav jsou hodnoty napětí a proudu v tom obvodu, poté, co ten obvod nějakou dobu necháme být a nebudeme na něj šahat. Jak dlouho ho musíme nechat být, závisí na tom, jak velké jsou tam součástky, dá se to spočítat. Ryze teoreticky, matematicky bychom ho měli nechat být nekonečně dlouho, ale v reálu, pokud takový obvod s běžnými kondenzátory a odpory a cívkami v hodnotách, které koupíme v prodejně s elektronickými prvky, necháme být řádově nějaký vteřiny až minuty na stole, v extrémním případě hodiny, tak se nám kondenzátory i cívky vybijou a všechny hodnoty v ustáleném stavu budou nulové. Pokud naopak v tom obvodu bude nějaký zdroj a necháme to být, tak se všechny ty hodnoty ustálí na nějakých nenulových hodnotách, kondenzátory nepoteče proud a na cívkách, tedy na čistých indukčnostech, nebude žádné napětí. Ve stejnosměrném stavu víme, že kondenzátorem proud neteče. Takže ustálený stav je, jsou hodnoty napětí a proudu v případě, že ten obvod necháme být a nebudeme do něj hrabat. Naopak počáteční stav jsou hodnoty a napětí proudu právě těsně po přepnutí nějakého vypínače, přepínače a podobně. Tak když obvodu něco přepneme nebo spojíme nebo rozpojíme, tedy když se tam odehraje skoková změna, a jak dlouho po té skokové změně? No, nejlépe velmi krátce a úplně ideálně ten počáteční stav je definován jako v době T rovno nule po provedení změny. Tedy i hned s nulovým spožděním po provedení změny. Matematici by tomu říkali něco jako limita zprava u nespojité funkce. Tak a nyní můžeme už naběhnout na přechodový jev na RL obvodu. Představme si obvod, nějaký takovýhle, kde bude přepínač. Ten přepínač necháme pro začátek v té dolní poloze a tady dáme odpor a indukčnost. Tady RL je na nich napětí malé UR a malé UL. Tady bude napětí stejnosměrné velké U. Ten přepínač má polohu 1 a polohu 2, mezi kterými budeme přepínat. Tak v tomto, tento obvod můžeme velmi snadno popsat touto smyčkou. A to takže UL plus UL rovná se 0. V ustáleném stavu, to je v poloze jedna. Ustálený stav v jedná bude zcela určitě roven nule. To všechny hodnoty budou nulové. UL rovná se nule, UR rovná se nule, I rovná se nule protože pokud v té cívce byla někdy nějaká magnetická energie, tak už je dávno vybitá, přeměněná na elektrickou a na teplo a nic tam v tom obvodu není. Nechali jsme to ležet dlouhou dobu na stole, teoreticky nekonečno. Tedy ustálený stav jsou nuly. Teď provedeme přepnutí. Přepnutí z 1 do 2. Tu jedničku jsem značil tadyhle. Zeleně, tak to. Uděláme. Takto. Hm. Tak přepnutí z jedna do 2 a podíváme se, jak ten obvod bude vypadat dál. Tak teď se bude jednat o obvod, tenhle, ten. Takže v poloze 2 bude platit rovnice minus u plus ur plus ul rovná se 0. To minus u přehodím na druhou stranu rovnice a vidíme, že u se rovná ur plus ul. Tak máme rovnici. Jaký bude počáteční stav? Tak za prvé, tenhle, ten prout. Se nemůže změnit skokem. My jsme si řekli v minulé přednášce, že energie na elektrickém obvodu obsahujícím cívky a kondenzátory se nemůže změnit skokem, pokud shodou okolností nemáme k dispozici nekonečný výkon, což obvykle nemýváme. No a vždycky ta veličina, která je nositelem té energie, tak to je ta veličina, která se při tom přechodovém jevu také primárně nemůže změnit skokem. A touto veličinou na indukčnosti je prout, protože prout je příčinou magnetického toku a tedy té energie. Stejně tak, až se dostaneme k přechodovému jevu na RC, tak zjistíme, že napětí je svázáno s nábojem a tedy s energií elektrostatického pole a na kondenzátoru je napětí ta veličina, která se nemůže nikdy změnit skokem. Ale vraťme se sem. Prout nelze změnit skokem, takže já když tadyhle budu zjišťovat Počáteční stav. Počáteční stav V2. Tak proud nelze změnit skokem. No a když nelze změnit s okem, tak v následujícím nula vzdáleném okamžiku bude ten proud stále ještě nulový, i když právě v tomto okamžiku začne stoupat. Takže I se stále rovná nule. Pokud se I rovná nule, tak tady ten člen vypadne, protože ten se rovná R krát I. Takže U R se rovná R krát I a to se rovná také nula. No a teď, když tento člen je nulový, tak vidíme, že UL se rovná U. U tak, to. tak a máme počáteční stav v té poloze červené. Tedy tohle, tohle a tohle. No, napíšeme si tuhle tu rovnici trošku dál. Přepíšu ji do tvaru, už s těmi jednotlivými, no, tuhle rovnici, přepíšuji do tvaru už s těmi výrazy, co jsme si ukázali v minulém videu. Tedy U se rovná R krát I plus L krát DI lomeno DT, tedy derivace proudu. Pokud rovnice obsahuje derivace nebo integrály, tak se taková rovnice nazývá diferenciální rovnice. A řešení diferenciálních rovnic, je ryze doména vysokoškolské matematiky. Na to tady nemáme prostředky, takže tuhle rovnici neumíme vyřešit. Kdyby tady chyběl tenhle člen, tak byste ji se současnými znalostmi vyřešit uměli, protože byste to zintegrovali a vypadlo by vám jí. V tomto případě ovšem, když to zintegruji, tak si se zmizí derivace proudu, ale přibude mi v tomhle místě integrál proudu. Takže je vidět, že jakoby prostou zdravou úvahou středoškolsky vzdělaného matematika jedničkáře to prostě vyřešit nejde. Takže tady nastává krok, který mi budete muset věřit, protože momentálně není jaksi v možnostech tady naší matematiky to provést. Či tady je Takzvané řešení diferenciální rovnice, které na střední škole neumíme. Takže, co je řešením diferenciální rovnice? Řešením diferenciální rovnice je ta funkce, která je uvnitř. V našem případě nás zajímá průběh proudu i, malého i průběh proudu tím obvodem v čase. No a tenhle ten krok mi budete muset věřit a potom měřením to ovšem můžeme ověřit, že to pravda je, že I se rovná lomeno R krát výraz 1 minus E umocněno na minus T lomeno tau kde E je Eulerovo číslo 2,72 a nějaké drobné. Malé T je proměná, to je ten čas, protože v prout I je funkcí času. A tau je nějaká konstanta, která bude záviset na hodnotách R a L, případně R a C u RC obvodu. Takže tenhle ten krok jsme udělali, takže musíte věřit. No a dál už můžeme odvozovat. Z tohoto vyplývá, že UR se rovná R krát I. Takže tohle R s tímhle R se vykrátí a vypadne nám, že to je U krát 1 minus E na minus T lomeno tau. No a teď můžeme z tohohle z toho odvodit UL. UL je tohle to, se musí rovnat U minus UR, což se rovná U minus, já si to tady rovnou roznásobím, takže tady je U, ale tady je minus. Minus minus je plus, takže plus U krát E na minus T lomeno tau. Tyhle ty U se odečtou, takže se to rovná u krát e na minus t lomeno tau. Tak a máme tři základní hodnoty napětí a proudu. Zkusíme se na to podívat logicky, jestli to sedí. Dosadíme si nulu a dosadíme si nekonečno. Nula znamená počáteční stav. Když za t dosadíme nulu, tak e na nultou nebo minus nultou, cokoliv na nultou je jedna, takže tenhle ten výraz vypadne, 1 minus jedna je nula tedy nám počáteční proud vyjde nulový. Tady ho máme. Napětí na odporu při nulovém proudu musí být také nulové, tady z toho, z toho vyplývá také 1 minus 1 je 0. No a napětí na indukčnosti na počátku bude velké U, protože E na nultou je 1. Takže po, jaksi počáteční hodnoty UL je velké, U vyšlo to ze vzorce a vyšlo to i tady dle z té úvahy tady. A teď se podíváme na ustálení. Takhle. Když sem dosadím za tyhle ty hodnoty, až mi zmizí tady ta věc, když sem dosadíme za t nekonečno, t je doba, za kterou se to určitě ustálí, e na minus nekonečno, stejně jako cokoliv na minus nekonečno, je, je nula. Takže, protože na minus nekonečno je to, když ta exponencie takhle máme, e na minus x, tady to prochází jedničkou v čase nula a v nekonečnu to doklesá do nuly. Tak, no a my teď tedy za to t dosadíme nekonečno, e na minus nekonečně je nula, takže ustálený stav v poloze jedna, v poloze 2, sepnutý spínač nahoře, Tohle to je nula, takže nám zbyde jedenkrát u. Takže u r rovná se u. Prout mám tady ten vypadá úplně stejně. Prout i bude u lomeno r, protože tohle bude 1 minus 0 je 1, takže vynásíme jedničkou ten zlomek. i rovná se u lomeno r. A malé UL bude úkrát nula, 0, e na minus nekonečno. No a když se podíváme elektrikářským rozumem na ten obvod, tak toto vlastně popisuje ten obvod ve stejnosměrném stavu. Jak se chová ve stejnosměrném stavu indukčnost? Jako vodič. Není na ní žádný úbytek. Zná veškerý úbytek je na odporu, a celý prout je úlomeno R, protože na indukčnosti, indukčnosti protéká prout ve stejnosměrném ustáleném stavu jako vodič. Takže ustálený stav pro stejnosměrný obvod celkem logicky dosahuje těchto hodnot, ať už si to spočítám, nebo ať si to představím z toho obvodu. No a já teďko přepnu. Ten obvod zpátky. Přepnutí z polohy 2 do polohy jedna. A co se bude dít? No tak rovnici už známe, ta je 0, rovná se ul plus ur, ale my víme, jaký je prout. Počáteční hodnoty ve stavu 1 tentokrát jsou ir, rovná se u. Uh, u, to je nesmysl, jo, je to UR, pardon, takhle. Tohle, UR, tohle, IR je to správně. Tohle se nemůže změnit. Takže I se musí rovnat U lomeno R. Čemu se bude rovnat UR? UR se musí rovnat R krát I. což je R krát, tohle R se vykrátí a vyjde nám U. No a UL, tady z té rovnice se musí rovnat minus UR. Takže v momentě, kdy ten obvod přepnu z polohy 2 do polohy 1, tak proud zůstává schodný, ale ty, ty zbývající hodnoty, to UL najednou vyskočí na hodnotu minus U, což se rovná minus U tohle. Jo? Takže to napětí na cívce najednou z nuly vyskočí na minus U. No a my se podíváme, co se stane po ustálení. Tak nejdříve zase diferenciální rovnici pro ten obvod. Nula rovná se R krát I plus L krát D I lomeno D T. To je dosazeno do této rovnice. A tohle je opět diferenciální rovnice, kterou neumíme vyřešit. Nyní. Takže mi budete muset věřit výsledku. Co udělá prouté cívky, když poteče obvodem do země? No, plynule se vybije, takže I se rovná úlomeno R krát e na minus t lomeno tau. Tohle je řešení této diferenciální rovnice tím postupem, který tady zatím nejsem schopen popsat. A z tohohle si můžeme ovšem už odvodit malé u r, je r krát i, a to se rovná u, pardon, to se rovná u krát e na minus t lomeno tau, a z toho vyplývá, že UL se rovná minus UL, tadyhle z těch rovnic, a to se rovná minus U krát E na minus T lomeno tau. Tak, takže máme tyhle tři hodnoty a podíváme se, jak bude vypadat ustálený stav. Ustálený stav v poloze 1. Tak v nekonečné době, nebo takhle, nejdřív ověříme ten stav počáteční. Když za T dosadíme 0, E na 0 to je 1, I rovná se úlomeno R, sedí s předpokladem, UR je u krát jedna, tedy u, zase sedí s předpokladem a to je minus u krát jedna, tedy minus u. Tedy vidíme, že to, co jsme odvodili tak nějak intuicí, tak když si dosadíme do těchto rovnic, tak nám sedí, takže ty rovnice zřejmě budou správné a zřejmě tadyhle ten, kdo za nás vyřešil tohle, co neumíme, tak to celkem pochopitelně vyřešil správně. No a teď už jdem na ustálený stav té poloze jedna. Ustálný stav je v nekonečnu. E na minus nekonečno je nula, takže proud postupně klesl k nule. Napětí na odporu při nulovém proudu musí být nulové, takže E na minus nekonečno je nula krát U je nula. A UL má úplně stejný výraz akorát s mínusem, takže ono nám naroste z mínusové hodnoty na nulovou. Mínus U krát nula. Toto je ustálný stav jedna po dlouhé době a když se podíváme na úplně první tabuli, tak zjistíme, že ustálený stav poloze 1 je 0, 0, 0. Tedy jsme se dostali úplně na začátek, protože jsme ten přepínač přepnuli tam, počkali jsme dlouhou dobu, ustálilo se to, přepnuli jsme zpátky, nastal přechodný jev, počkali jsme dlouho, než to ustálí a musíme být tam, kde jsme byli na začátku. Takže toto je matematický popis přechodového jevu. Příště se podíváme, jak vypadají průběhy toho přechodového jevu pro ty jednotlivé veličiny I, U, R a U, L. Děkuji za pozornost.